Neděli 13. května jsme v pražské Unitárii uspořádali benefiční program na podporu Českého dne boje proti rakovině. Neděle začala v 10:30 ráno tradičním shromážděním, jejímž tématem byl boj s touto zhoubnou nemocí. Následovala přednáška Davida Přikryla z Ústavu molekulární genetiky, která představila vývoj výzkumu i perspektivu do budoucnosti. Program pokračoval koncertem skupiny Kolorej s repertoárem složeným z písní ve stylu tzv. Pohanských čantů, ale v rokovém kabátu. Diváci se pak mohli přeladit do výrazového tance Martiny Babincové s názvem Cesta naděje. Benefiční minifestival uzavřela divadelní hra Sono Vegano od divadelního souboru Zpátečníci, která velmi vtipně, byť v závěru i tragicky, popsala důsledky nekomunikace a neřešení problémů. Co si jako myslíte, že zvládnete? Vy dva sami proti celému světu. Vy jste v americkém filmu, debile. Byla to skvělá akce. Moc jsme si ji užili. Ale důležitější je, že jsme tím podpořili potřebnou věc. Na boj s rakovinou bylo vybráno 10 000 korun. Ať pomohou tam, kde je třeba.